Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního videa ze Shakes and Fidget a dneska teda zkusíme nějaké podzemka, nějakou arénu a doufám, že se vám moje první video bude líbit. Takže přihlásíme se teda. A první tady máme účet BMW X6, je to kámošův účet, takže to jméno já bych se teda nedával, ale je to kámošův. No teď už bude jak když můj. A my teda si dáme arénu. Já teda ještě stiším zvuky. Počkejte. Tak dáme na 10%. Tak zrušíme to teda a arénku si dáme. Uvidíme, jestli dáme. Tak, je to větší levo, ale a kritik? Ne. Tak nevadí. Kdybychom dali kritik, tak bychom ho dali. Tak a teď můžeme si dát dvakrát podzemko. Takže zkusíme pána temnot. Když toho teďka ještě nedáme vůbec. A ještě můžeme zkusit ohnivého elementála. Tak, to bychom dát mohli. No, takže nevadí. Já si teda dám úkol a přesuneme se dál. Jsme na S19, kde mám i Romana, je to 142. level, takže doufám, že už to tady bude lepší. Takže pardon za zvuky, já zase stiším. Počkej, jo. A já nevím, jestli to dá asi na 10, to je tak akorát. Takže zkusíme, podíváme se teprve na elíky. Tady jsem teda ještě dneska nebyl, jo, nemáme elíky, tak můžeme yes. A my na něho nemáme goldy. Tak zkusíme teda arénu. To vůbec. Já do příště teda zkusím, nebo si asi houbičky dobiju a vytočí se tady elíky. Tohle je takové první video, takže je tady nemám, to nevadí. Tak a přesouváme se na další postavu, je to Jenda 30 na S10. Ježiš, a tady jsou zase zvuky blbě, takže to zase upravíme. Pardon, to jsem nechtěl. Tak, dáme si zvuky na 10 a prvně se podíváme do pošty. Tam nám někdo píše. Tak a máme tady cechovní boj. To přeskočíme. No, tak to jsme prohráli. Nevadí, připravíme se do dalšího a podíváme se teda, co máme za elíky. Takže tady nemáme opět žádné, protože jsem tady ještě nebyl dneska. Tak dáme si aspoň na výdrž a koupíme něco do vécka. Tady je aura 4. Jo. Tak. A můžeme teda zase zkusit arénku a podzemko. Ale když nemáme na inteligenci, tak nevím, jak to půjde. Dobré, tak to jsme vyhráli. A můžeme teda zkusit podzemko a tady zkusíme Yetiho. No, ten by mohl jít. Aha, tak ne, tak nevadí. A ještě bych chtěl říct to, že teďka mám tady jenom 4 postavy, protože je to první video, ale jinak už bude víc v příštím videu. A nebudu jenom natáčet Shakea, bude to i Team Fortress a co já ještě vím všechno. Tak a přesouváme se na poslední postavu, to je Kokos.cz, je to jenom 27. level na slovenském světě S2, ale je to tady z toho důvodu, že kdo by si chtěl se mnou zahrát, tak se tady zaregistrujte, cech se jmenuje Forfani, napište mi, já vás pozvu, bude to takový fanouškovský cech a mezi tím si dáme teda arénu. Zase pardon za zvuky, to
jsme prohráli, nevadí. Tak to já teda upravím a na podzemko se vrhneme a tady na tohodle. No, tak nevadí. Takže já doufám, že se vám tohle první video líbilo. Bylo to takové informační, že z toho budu točit ze Šejka. A kdo by si chtěl se mnou zahrát, tak se přihlašte na tenhle svět. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a ahoj.